out. Petr Hořava nahazuje jen na bránu a je to gol. Ne, není, není. Strnad. Nabírá rychlost. Přikryl a sice se dostal. Smok přikryl, zkusil to rychle před bránu, ale tam už byla zablokovaná cesta. Teď gol, který není uznán, protože rozhodčí ukazuje postavení útočícího hráče v brankovišti. Hodit Plutnára, to se mu ale nepovedlo. Teď je tady Tuma v dobré příležitosti, ale ani tohle není úvodní branka tohoto zápasu. Střel, další střela, která trefila kladenské obránce, respektive, nebo přesně řečeno, Repeho, a tenhle kotouč už končí v bráně. Vypadá to, že Matič Podlipník bude autorem první branky a využívá přesilovku 5-3. Plutnár. Chyba v rozehrávce, ale přikryl, nedokázal ten kotouč dostat za Novotného záda, to je škoda. Matula teď propadl a Karlovy Vary se řítí dopředu. Gorčík. Ta zpětná přihrávka, to už bylo překombinované. No a tohle je dorážka Machače, ještě následný pokus Pekra. Teď pozor, protože Vary se řítí 3-1. No a je to branka v oslabení, kterou dává Martin Kohout. Vary vedou 2-0. Minutu a 12 sekund před koncem. Sičák. Rohan. Cikánek neviděl a teďko musí likvidovat dorážky. No a Karlovy Vary dávají další branku. No a tohle je ta situace, při které padla tahle branka. Byla posunutá brána regulérně, já se přiznám, že ten moment vidím až teď, ale... Balán. Jenže tady je úplně volný flek. Cikánek jeho střelu vyrazil. Kurjanov. Nepřekonal Novotného. No a tohle byla dobrá patička. Bude to trestný... Trestný nájezd. Ondřej Beránek dává gol na 4-0.